hodně bolí. Tak si klekni, ne? No, budu se hrát pod tím, ne? Tady není nic vidět normálně. Už není nic vidět. Zapěřej na ten. Už to jde vidět. Na druhého věnce, počkej. DJ hraje. Ne, spadlo vole tam. Co hraje? Tak jestli to bude bavit, tak jenom mají doštějí. Mi jde jedno, vole. Ať se zde neřekne, že jsme skoučili někde dřív. To bylo, oni vole jsem vlastně bavil, ať to šrankula. Já normálně dneska byl. Netoč to. No nic netočím. Ty máš ráno sírové maso? Ne. Ne, počkej, jako tak. Až má chlupat ty myšlenky. Já ani. Protože to určitě. Oni kluci říkali, že to věcí by určitě. Tohle. Ne, ty budeš hrát dílu než já. Oni mě vypnou, co můžu potom dělat? Když vypnou to, jak si kulisy vyhodnesou. Co můžu dělat? Já můžu jít zvát na ně. Hej, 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 hej. To smažeš. A já to netočím, ale to je vyplé. Tady není plé.